Čau lidi, zdraví vás Bůh k tomu našeho videa a bude to tentokrát něco zajímavého, jak pro mě, tak i pro vás. A bude to přeplet kola na 210. Vlastně princip je stejný vlastně prakticky u všech kol a se špicema. Tam je vlastně princip je skoro stejný vlastně všude. A budu přeplítat z toho důvodu, že jsem sehnal uloženkový buben na 210. Stál mě 600, což je myslím hodně dobrá cena. Nikdy nebyl jetej, je úplně v pořádku. Byly u toho ještě všechny špice s nitlema. Plus u toho byl ještě celý nový nepoužitý brzdový štít i s paknama. A ještě u toho byla oska. První co začnu je, že si to vyřežu, ten střed starý. Ten si uložím, protože vyhazovat ho nebudu, on není zase tak špatný. Ale když už mám tady tenhle ten, tak přece jenom ho tam dám, ne? Že bude lepší, bude tolik brzdí. A hlavně, hlavně, proč tohle to dělám, je důvod, že na mojí závodní pavetce, závodní cestovní, na mojí limerce, na té zelené, kolem které se vlastně až do teďka motalo vlastně všechny videa, dalo by se říct, popraskali tři špice, tady jak je rozjetá, tak hned tady raz, dva, tři, hned takhle vedle sebe. On to bylo asi postupně, ale já jsem to nějak nevěnoval pozornost a dopadlo to tak, že kolo háže asi o 2 cm doleva dopravo, celý zadní. A je to jenom otázkou času, když to, než to dopadne, takže se na tom rozbiju, když si uvědomím, že jsem na tom kole jel 70 za hodinu, tam tím válcem. Nejenom, že to měl velký valivý odpor díky tomu, a bylo to už ovladatelný, ale hlavně ty brdo, kdyby se to pokazalo, to je 70 a napálil bych do něčeho, to by byla sranda. To by byla sranda. Na nic, jdu to vyřezat. Buben osvobozen, ráfek osvobozen, tak teďka mě bude čekat čištění. Jinak prosím vás, výplet toho kola dělám poprvé, tak se omlouvám za chvíli, které určitě nastanou. Tak já zkusím nějak začít a z něčeho se odrazit.
nejsem si jistý, co všechno jste z toho viděli, z toho vyrovnávání, ale to, jak jsem tam ty špice dával a že se mi tam povedlo správně, de facto na poprvé jste viděli, a vyrovnávání je celkem zdlouhavá a ne moc jednoduchá záležitost, taková alchymie trošku. Musíte si tam dát osku do středu a vy to třeba uchytit ve svěráku nebo někde, si to takhle roztočíte, jo, a dáte si k tomu, dejme tam kladivo nebo něco, něco, co vám bude dělat tu hranu, co vám to bude případně dřít, bude tam nerovnost, bude tam osma třeba, tak, nebo vajíčko de facto, vlastně, tak vždycky budete mít třeba tady 20 cm, tady to budete mít zase třeba cm a tady to budete mít úplně u toho. A vždycky to prostě špice utahujete a povolujete podle toho, jak to máte. Jo? A první se vyrovnává nahoru a dolů, vlastně to večko, a až potom se vyrovnává ta osma, doleva doprava vlastně. A samozřejmě to děláte zároveň. Ale hlavně první děláte vajíčko a potom děláte hlavně tohle. A nakonec by z toho měl být celkem rovný ráfek. Jak vidíte, trošku se to hýbe nahoru dolů i doleva doprava, ale to jsou fakt milimetrové záležitosti. Do boku možná jestli o milimetr v jednom místě, kde to je svařený, ten ráfek prostě tam nejde vyrovnat. Jo. A nahoru dolů, tam to je lítá o 2 mm asi, jenomže tam je to zase v místě, kde to je svařený a to ta pneumatika zakryje. Takže by to mělo být dobrý. Jinak ze začátku nahoru bylo normálně klasickým šroubovákem to udělat a potom spoříte takový, tohle jste myslím z Lidlu, měli to vlastně za 50 korun, jo, nějaký takový ten nadalování špic. Tady to konkrétně na to pasuje ta desítka. Jo. Jo, a tím to prostě dotahujete a tím upravujete vlastně centrujete to kolo, tady tím vlastně klíčem. Tak. No nic, a já jdu vlastně sundat ty dovety, budu sundat plášť a všechno, a vlastně rozetu a vlastně kompletně nasadím na tu babetu a vyzkouším, jestli se ty brzdní vlastnosti konečně zlepší, nebo jestli to je něčím jiným než středem, protože moje babeta, ta zelená je snad prokletá na to, že ty brzdy prostě nebrzdí. Nevím, čím to je, všechno jsem to snažil. Lanka několikrát vyměněný, brzdy vyměněný, pakny očištěný, všechno. A prostě pořád nebrzdí. Seděl jsem i na babetách, které dokážou to kolo bloknout, jak přední, tak zadní. Seděl jsem na nich. A moje babeta, já ať se snažím sebe víc, prostě to nemám. Takže teďka zkusím to nasadit a třeba aspoň se ta zadní vyřeší.